Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání: Doplňte správné jednotky. Tak já si beru znova tu tabulku a za pomocí ní budu doplňovat správné jednotky. 7200 litrů rovná se 72 000 jakých jednotek objemu. Takže je tady rozdíl. Tohle je desetkrát více, čili ta jednotka bude desetkrát menší. Že jo? Menších jednotek je vždycky více, takže litry budou to decilitry. Tak, tady litry, decilitry. Desetkrát menší jednotka. Pozor, 7200 litrů rovná se 72 čeho. No, takže tady to je. Dvě nuly pryč, to znamená 100 větší jednotka. Když, je něčeho, když jsou jednotky větší, tak je toho méně, takže 72 a litry 10 krát 100 krát, to je 72 hektolitrů. Tak teďka začněte uvažovat se mnou. 900 metrů rovná se 900 tisíc čeho, takže jsme tady metry a tohle bude větší nebo menší jednotka. No je jich víc, takže menší. Takže tady je 900, 10x, 100x, 1000x, 10x, 100x, 1000x, mili. A jsme tady, takže milimetry, jo, milimetrů. Podíváme se, zase 900, ale tentokrát jenom 90 tisíc, takže 2, 100x10x, takže 900 metrů rovná se 90 000 cm. Tak, podíváme se na řešení. Výborně, a vy si zkuste tohleto. Takže na chvíličku přerušte a za chvíli se podíváme na správně doplněné jednotky. Dalo vám to hodně práce, takže se jdeme podívat. Takže gramy a tisíckrát větší jednotka, 10, 100, 1000 kilogramy. Gramy a pozor, jenom jedno, jedna nula, takže desetkrát větší jednotka dekagramy. Upozorňuji, že tady to může být klidně po česku d, k, g. Ano? Tak, to bychom měli další cvičení, kde jsme použili tuhletu obecnou tabulku převodu jednotek.